Tak lidi, zdravím u další epizody na hru Counter-Strike 2, no a dneska vyrazíme na mapu Mirage. Jdeme na věc. No tak jo, jsme na Miráži, hello. Máme před sebou té stranu. A jdeme na věc, vezmeme decoy. Vypadá to, že naši budou chtít jít asi na Ačko. Takže mrskneme nějaký decoy někde směrem na B a jdeme jim pomoct, že jo? No, vypadá to, že modrej se tam snažil rašovat. Měl taky asi hádám jenom Glock. Nice, měli bychom to rozběhnout. Jo, ale no tak, jsem prohodil na bombu normálně. Mám jenom 50 HP už. Kurňa, jeden na sajtě. No tak, one side low HP. Nice, super. Jo, tenhle ten má divný view model, nebo to je jenom buglý sakra, nebo to má tak nastavený. No nejsem si jistý, je to 2v2. Jeden už má ale velice málo. To nebude jednoduchý. Škoda, že jsem nezabil toho na tom sajtě. Nice. Teďka ale neví vůbec o tom posledním. Nice, parádička. To byl nějaký nahitovaný. 93 v jednom jsem dal tomu týpkovi, který byl na tom sajtě. No, nevěřil jsem, že to vyhrajeme, ale naštěstí jsme to vyhráli tadyhle díky našemu teammateovi, takže paráda, paráda. Rozhodně super, já si vezmu scoutku. Půjdu rovnou na mid. Odhodím samozřejmě bombu, abych to tam někde nezanesl našim teammateům. Nic se neděje zatím. Vidíme tady smoke. Dobrý. Vypadá to, že jeden je tadyhle na close. Na konci byl i v okně. Než jsem se otočil s tím scoupem, tak už bylo pozdě. Škoda, tyhle ty kola bysme neměli prohrávat, no. Ale co se dá dělat? Tady tyhle kola, kde máme nakoupeno, oni ne. By měly být naše. Škoda. Nevím, měl jsem tam rozhodně nějak více pomoc s tou scoutou, ale nedostal jsem k tomu úplně příležitost. Nevadí. Jedna jedna. Naši tady vzali brokovnice z nějakého důvodu, na Rush Bčka možná. Možná do Andru, kdo ví. Jdeme se podívat, co s tím mají v plánu. My tady máme bombu, nice. Možná si asi zajdu, tyjo, proto. Pro nějakou gunu. Jeden je prej na midu. Už je blbý, tyjo, tady píkovat tak, takhle. Nezhoříme, doufám všichni. Wow, nepříjemný. Velice nepříjemný. Ten Linux. Ten mi tam teda poslal dobrou. On tady má nějaký. Nějak ten view model, no, zajímavě nastavený. Ale dívím se, že to vidím i já. Tady ten týpek. Žlutej už je na Ačku. Problém je, že ho vyběhli dva na jednou. Tak jo, jdeme se podívat. Co tady vymyslí modrej? Wow, škoda. Viděl ho pozdě. Mu tam píkl to okno. Maybe safe, AK?
Je. Traj. Pro ty, co video stále sledují, mám připravenou novou soutěž. Tentokrát si zasoutěžíme o Mac 10 Neon Rider ve Field Tested kondici. Abyste se zapojili, tak musíte mít na mým kanále odběr a napsat komentář pod tohle video. Do soutěže budou zahrnuty komentáře, které budou napsané od 136. až 150. epizody z této série. Celkem se tedy můžete zapojit až 15krát a zvýšit si tím šanci na výhru. Výherce bude vylosován po vydání 150. části. Přeji všem hodně štěstí a my můžeme pokračovat. Hele, můžeme tady koupit možná něco lehkýho, nevím. Nevím, jestli brádýgla nebo něco, nebo jíst čistý eko. Já se půjdu eko. Možná tadyhle se pokusím pomoct žlutýmu, kdyby náhodou něco. Window. Tyjo, náš to tadyhle skáče ze strany na stranu. Nevím ani, kde tam píkuje teďka. To okno tam píkoval. Byl celkem asi jasný, jak to skončí. Ups, další flash. Ještě mě tadyhle... Ještě jsem měl tadyhle před sebou našeho. Dobrý no, jak jsme na tom, budeme kupovat nebo ne? Vypadá to, že někteří ano. Někteří do toho zase nepůjdou. Uvidíme, rozhodneme se podle žlutýho, jestli něco koupí nebo ne. Hele, já to asi nechám tak, já si vezmu jenom Deagle, příští kolo koupíme, protože nakonec stejně tadyhle nikdo nemá nějaký extra zbraně. Prohráváme 3-1, kurně, ještě na tom midě byl. No, kámo. Sakra. Tak rychle tadyhle jako vystřelit. Under. Nice. Ještě mu jde jeden ze zadu. Tenhle ten bude dobrý, no. Tenhle ten enemy. Jo, to je tenhle, ten poslední, jo. Ne, jako co si budem, nezahrál špatně, vůbec ne. Uvidíme, zkusíme tadyhle rychle zaběhnout, jestli náhodou nebude přeskakovat přes tu rampu. Nevidím nic. Blbej moly. Vezmeme ještě smoke. Možná půjdu tadyhle se žlutým. Dobrý. Jeden byl ještě na midě. Ten nejraději bych šel pomoct tam našim na to Ačko už teďka. Kurňa. Ještě nějaký magor v tom, v okně. Možná kdybych si tam mířil. No ale ten začal hrát dobře, ten žlutej. Velice dobře. What? Nevím, asi nechce, abych kupoval nebo něco, těžko říct. Nerozumím vůbec, co říká. Co měl tadyhle týpek? Jenom Deagle nebo revolver.
Dobrý, půjdu za našima. Kteří se tam snaží asi dobít. Tam mi zase to vypo, to už se mi nechce píkovat. Ne, kašlu na to. Tady už nic. Ale no tak. Tyjo, tenhle je tak otravný s tím vypem, ale vážně. Je velice otravný. Tento tadyhle začal solit. 4 kily teďka dal. Úplně bez problému. Čtyři kily prokynám. Ty kráso. Dobrý, vezmeme zase vipo. Zkusíme tam opět píknout. Doufám, že tam zase nepřiletí nějaký ten moly nebo něco. Myslím si, že asi ano. Spíš tam tentokrát někdo vůbec nejde. Dobrý, hodíme smoke na CT. Už tam začali naši dostávat celkem. Skvělý. No, moc se mi tady nechce jít, popravdě. Ty krása, já už jsem ho tam viděl, ale jak letěl ten flash, tak potom bych neviděl nic, takže jsem se na chvíli otočil. Nice. Ještě byl někdo v apech, 7-1. Brutálně dostáváme, jako. Fakt hnusně. Co si budem? No, v minulý hře, která se odehrávala na mapě Anubis, to šlo teda podstatně líp, co si budem. Tadyhle je to fakt krutý, hlavně proti němu hrát, proti tomu žlutýmu, ten je fakt dobrý. Velice dobrý. Ten to tam jako solí s tím vipem. Až to tadyhle se snaží nějak píkovat. Co to byl za flash? Jsou fakt flashe za všechny prachy. Ale jdem to píknout. Ideálně zapálíme to okno. Tak, teďka by tam měl hořet. Jeden je někde tamhle. Uvidíme, jestli náhodou někdo nepůjde. Na ten short. Short one? Short is it, short one. Let him go, maybe. Plan. One city. Dobrý. No, stačilo si počkat, hele. Nejdělat blbosti. A nakonec to kolo vyšlo. Ještě že tak. Potom mu odpovíme, ale teďka ještě chci píknout. Dobrý, tak nebudu ho blokovat. Nevím, jestli má smysl jít ten palác, popravdě. Mám strach, že tam jako dostanu z těch schodů.
když tam píknu. Skvělý. Naštěstí jsem ho tam ještě dokázal dostat. Paráda, no, strkli jsme bombu. Zřejmě. Dobrý, to ještě půjde vzít možná. Ale jen tak tak. Nevím, jestli teďka neběží za mnou popravdě. Ale ohlížet se nebudu. Info? Zadě, zadě, bleď. No, ruský, bro. Ještě mě tam viděl někde z konektoru. Ty kráso. Krutej zápas, krutej. Nevím, kdo mě zabil, jestli to zase ten první. Ale... fakt nevím, nevím, co na ně vymyslet, no. Jako zabijem tam třeba dva lidi. Pak už se to nedá, pak už prostě... je hotovo. Zkusíme jim mít pomoct na to Bčko. Doufám, že tadyhle nepůjdou to, ten mid. Vypadá to, že nejdou. Oni šli under, jo? Dobrý, tak to bych mohl postrážit právě z toho midu. Good job. Už tady jdu, kámo, už tady jdu. Nevím, jestli short nebo něco. Jo. Skvělý. Ale no tak, one window, jumping over. One is connector now. No jestli mají granát. Tenhle ten je mrtvej. To je blbý. Linux a ten týpek. To je nehratelný, ty oproti ním. Nevím, ale mohl jsem tam rozhodně sejmout toho týka v tom okně. Tam jsem to prostě myslel. Škoda. Poslední kolo první poloviny. Nakoupíme tadyhle nějaký nejdy. Peněz tady máme jako fůru, ale není nám to moc platný popravdě. 5 kilů, no, wow. Už ani nevím, jak se házely tady ty smouky, popravdě. Možná jako takhle. Nice, flash. Jsem tam flashil asi žlutýho trošku teď. Kámo, uhni. Musí si tam nějaká modrej dostat na ten site. Plácnu to tam. Mám strach, aby nám teďka nešli třeba rampu zezadu, ale asi nebudou jako až takhle přemýšlet. Když budou někde tadyhle na CT. Nevím, jestli i poslední, jo, Last City. To je zase ten Linux. Nice, 9-3, no. Nebo respektive 3-9 pro nás. A Will Gobi. Hlásím se o Bčko. Ovšem, to mi asi nebude moc platný, protože naši se tam celkem rozeběhli. Jeden je na midě.
Na Ačku očividně jako útok nebude probíhat, možná jo, možná. Možná z paláce. Mám pořád trošku strach z té rampy, ale na to nakonec vypadá to, naši hosté nedorazí. B-bomb. Ok, vypadá to, že to můžeme rotnout. Nice. Tak jo, 4-9. Super, první kolo jsme zvládli hezky. Ale to platilo samozřejmě. To samé se stalo i za první polovinu a druhý jsme totálně projeli, takže doufám, že to nebude tenhle ten případ. Budu si opět hlídat tadyhle z týhletý pozice, no možná z týhletý pozice tu rampu. B. Nevím, ještě počkám možná na tom Ačku. Is it B? Not yet. They are in Fs. I see one. Jo, bomba tam už je, takže to můžeme rovnou otočit. One more, I see. Poslední je někde v těch apech vzadu. Heh. Dobrou hnusárnu jsem tam dostal. Nice. Nedal jsem mu ani hit, no. Ani hitík jsem mu nedal. Tak, udělám hnedka ze startu to, že zapálíme rampu. Nevím, proč jsem tady sám na tom Ačku. Budeme čekat, jestli náhodou někdo nevyběhne. Hodíme nejít do té rampy. Jeden je prej v paláci. Už tam střílí z toho pitu. Ten musím přebít. Dobrý, nemuseli by mě možná čekat takhle na blízko, když budu. Ale týpek s díglem se tadyhle ustřelil. Pane s dígl. Možná už teďka má můj famas. Dva na jednoho. Nice. Skvělý. Ty jo, ale dobře mi tam dal s tím díglem. Nečekal, že tam budu, ale prostě mu to tam ustřelilo na tu hlavu. 31 jsem mu jenom dal. Dobrý, vezmeme M-ku. Možná vezmeme i ty defkity. Samozřejmě nějaký obraný granáty. Vezmeme i ten moly. Budeme si hlídat opět to Ačko, sorry za blok. Kurňa. Palas? Kurňa, jsem zrovna skočil. A on tam píkne. Tak teďka nás rozebrali totálně. Ty kráso. Mále mu tam pustil hlavu. Tenhle tam hraje taky dobře, ten žlutej. Ale je proti třem taky velice dobrým hráčům teďka. Ještě tadyhle byl schovaný v kitchenu.
Jak jsme na tom s penězma? 2000 jenom, kurňa. Týpek má 10 000 normálně. Thank you. Dobrý. Tak, nějaký penízky máme. Ten blbej palác, no, ten mě tam překvapil teďka. Tentokrát nikdo. Týpci tam zase jako fajtěj na midě. To bylo rychlý. Asi to vzali na Bčko. Tyjo, ten je taky ten musí být taky nahitovaný. Flash si vezmu. Oh oh. Je to plán na short. Maybe car or a bit. Nemám čas. Tyjo. Není čas, no. Nevím vůbec, kde byl. Vůbec nevím, jestli byl za benchem. Možná jo. Možná byl za benchem někde schovaný. Někde jsem tam sebral pak devkity, nebo jsem to měl koupený, těžko říct. Ale už jsem nedokázal udělat nic s tou bombou. Škoda. Škoda, škoda, no. Ale no tak. AVP ramp. Teďka, když tam házím granát, tak tam prostě bude vypař. No, tak se ukažte. Sice tam schytal možná full nade. Nice. Paráda. Ještě na shortu, no tak, dejte ho. Low HP short. Jo, ten má strašně málo na tom shortu, nevím, jestli už není náhodou mrtvej. Ne. Tak to je někdo úplně jiný, izbí. Jo, teďka ho jenom dejte, toho posledního. Ty kráso. On má vipo. No tak, nice, def. Dobrý. No, 7-11, hele. 7-11, týpek tam má 21 kilů. Nevím, zkusím vzít tu brokovnici možná ještě jednou. Tentokrát tam nebudu samozřejmě už píkovat. Kdyby náhodou tam zase byli. Možná je to Bčko. Nice. Naši to tam kropí, tyjo, Maloj. Maloj to tam vykropil velice dobře, ale ještě žijou, no, ti dva. Velice dobří. Ale ne. Skvělý, nemám náboje. Do you know where is the last? No. Nice.
8.11, hele. Tam byl ještě Molly. Ten už jsem nestih. Máme celkem dost VIP. No, tady jsme neprzkají stůl. Ale uvidíme, třeba to nebude zase tak špatný. Já mám takový nepříjemný pocit teďka z toho paláce, popravdě. To je nějaký ten mid. Mě teďka krásně vidí, ale... it's A, maybe. Hello, help me. Tam proskakujou. Nemůžu píkovat už po druhý. Mě zabili. Dobrý, kašlu na to CT. Andro. Close connector. Nice. Důležitý kill, velice důležitý. You can play on time now. Ale ta bomba je asi pryč. The bomb is gone, guys. Maybe it's B. Gooby, fast. It's not, he's still, the bomb is still there. Play on time, no time. Okay, yeah, just don't die here. Dobrý, bomba tam pořád je. Můžu to zahrát na čas, poslední píšou, že je AFK. Což je ten první, no co mi to nezdá, ale dobře. Třeba vážně je AFK. Najít už ho nestihnou. Tak jo, nakoupíme asi M-ku. He was AFK, lol, blablabla. Nějakej decoy tadyhle přiletěl. Nevím, co to mělo znamenat. I have bomb. Con. Guys, I have bomb on Palace. Under you mean, bro, under. Hello, can you help me? I have bomb. Grenade out. Okay. Yes, on my way. Týpci tadyhle rozběhli Ačko najednou z ničeho nic. You have smokes, guys. You can smoke Palace off. Nice. Můžeme poslouchat, jestli náhodou někdo nebude v tom paláci. Jsme strašně nahitovaní, takže i ten jeden nás teďka může rozporcovat. Ten je prej někde tamhle. No, píkovat ho asi nebudem. Dobrý. Kolik máme VIP? Jsme na kalach. Tak, vezmeme i devkity. Budeme opět strážit to Ačko. Tady docela blokuju, tyjo, s těma teammatama občas. Dobrý, tadyhle nikdo není, budeme asi čekat, kdyby náhodou. Don't push them, team. You don't have to push them. Be careful to palace, yeah? I'm not checking palace.
Sakra, on normálně volkoval do rampy. Under. One is ramp. Ed poslal mi tam hlavu, tak to bych nečekal, že dostanu ze zadu vůbec. Nevím, jak mě tam jako našel, proč tam vůbec chodil. Under connector. One more con. Mm. Kon. Se půjdou Bčko. Nemyslím si, že je na... Běh nahoře, ty jo. 10-12. Hmm, tak už nevyhrajem. Maximálně to zkusit stočit na remízu. Problém je, že tam jako jsou fakt dobří. Velice dobří. Dobrý, zbraně máme nakoupený. Sначала они пару там тройку раундов не умеют типа играть, а потом резко, блядь, играют. Budu to tadyhle píkovat z týhletý pozičky. Smoke. Ej, smoke. Under low. Ještě jeden under. Trošku se bojím, že se tamhle dostanu. Teďka z toho konektoru. Ej, ej. Ale myslím si, že to dřív dostanu asi z Ačka. Mm. One palace, side. Škoda, toho jsem tam ještě měl dát možná. Možná to chtělo trošičku zvolnit, ten spray. A poslal mu tam jasnou. Dobrý, teďka by mohl čekat, že šel okno. Což nakonec nešel. A je to Bčko, tyjo. Krásný skok. Má smoke, má devkity. Je v smoke. Škoda. GG guys, nice try. Hele, nebyla to špatná hra, rozhodně ne. Nevím, jestli jsme na to měli to vyhrát. Možná. Ale nakonec se nám to nepovedlo. Každopádně schválně mi napište do komentářů, co si o této hře myslíte vy. Já vám moc děkuji a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.